Tak. Je květina. Květino. Teď se ozví. No. No, teď mluvící květino. Tak. Rugby. Jistý míčem. Mám dát vám, že začnu říkat záhod. Tak. Rugby. Neustále s tím míčem běhá. Snažíme se do nikoho nenarazit. I když tam k nárazu dochází. Halo. Jedna věc, bezva, že jsme taková v náladě, ale musíte vždycky dostat informaci.